Ty jsi každopádně nedávno ve Spartě, se kterou tě pojí hráčská minulost, pracoval. Co bylo náplní? Tak náplň byla taková, že byla zkušební doba na 3 měsíce a měl jsem se věnovat hráčům, který vlastně buď jsou po zranění, anebo individuální tréninky. Ale říkám, když už to byla smlouva na 3 měsíce zkušební, tak jsem si říkal, že asi to není to pravý ořechový, že se mnou nějak moc nepočítají, takže spíš mi to přišlo tak, že některý lidi potřebovali, aby tím, že tam přijdu, se uklidnili fanoušci a měli klid. A to splnilo účel, myslíš? Já myslím, že na chviličku jo, ale pak se stejně prokázalo ta pravda, že ty lidi tam neměli co dělat. To bylo trošku zajímavé pro mě, protože tě vlastně najal Zdeněk Šťastný, který tě předtím dvakrát vyhodil jako hráče, jednou ze Sparty, jednou z Mostu. Jednou z Mostu, ano. A pak tě zase naopak vzal do této role. Nepřekvapilo tě to, že zrovna on, který tě evidentně neměl moc rád jako hráče, si tě pak vybral jako funkcionáře? Překvapilo mě to, ale samozřejmě já jsem srdcem Spartan, tak pro mě to byla povinnost to přijmout a chtěl jsem Spartě pomoct. A teď už teda vztahy se Zdeňkem Šťastným jsou díky tomu lepší než v minulosti? Tak lepší. My jsme si nějak jakoby nic neudělali až tak, ale prostě lidsky jsme si akorát nesedli. Co se týká přípravy a trénování, trenér Šťastný neměl špatný tréninky za mě, ale říkám, lidsky jsme si nesedli.